Šragej si představte jako takový ruský špindl. Uprostřed ničeho, prostě nádherný kopce, středisko, spousta bohatých rusáků a kromě toho tam ještě důl a věznice. Začali jsme tam jezdit, protože jsme se domákli, že je to místo asi jako jediné na světě, kde v půlce listopadu už se dá jezdit po pás prašanů a víc. Tak proto jsme jeli do Šeregyše. Sibirský sníh je krásně prachovej, pěkně nadejchanej, je super zmrzlej, takže do něj stačí fouknout a rozletí se jako peřina. Весь мир глаза, ищу тебя, но не вижу света. Ты затерялась глубоко на дне души я без ответа. Куда же дели мы с тобой те дни, когда любовь всю мы так хранили? Ну а теперь только на фото мы ищем друг друга под слоем пыли. Стираю память по телу дрожь, и твое имя, как в сердце нож, разбили чувства мы с высоты. Но где же ты? Осколки на льде, обрывки из фраз, мне душу слабее, останься в снах. Вокруг тишина, любовь не трави. Останови, останови. Осколки на льде, обрывки из фраз, мне душу слабее, останься в снах. Чувства. Между нами что-то есть или пусто. Время не меняет нас, лечит раны. Мы все те же, но новые шрамы. Я рад видеть тебя днем и ночью. Давай оставим всю боль прошлого. Разбитые на осколки тяжело склеить. Разбитые сердца пополам делим. Так режет память. Grand Siberian Traverse. To jsme si vymysleli na popud. Sherpa Cinema, který vlastně tuhletu cestu absolvovali už roku právě nějaký 2016. Náš plán byl nasednout na Transsibirskou magistrálu v Novokuzněck, jet kolem Bajkalu až do Ulan-Ude, což je necelých 2500 km, cirka 2 dny a 2 noci ve vlaku. Tam jsme si dali přestávku a pak se vrátit zase kousek zpátky k Bajkalu do Bajkalsk, kde jsme měli v plánu v údolí Mamaj vozkoušet místní ježdění. My nikdy moc přípravám nedáme, takže my jsme lístky na Transsibirskou magistrálu kupovali 4 dny před odjezdem na Transsibirskou magistrálu. Honzík byl šikovnej a lístky nakonec koupil do druhé třídy. Jízdenky byly jenom do vrchních pater, měli jsme teda druhou třídu, což znamená kupé pro 4. My jsme seděli, lomeno leželi na vrchních patrech, takže jsme tam žili jako opičáci na stromech. A pod náma se střídalo spousta lidí, kteří během těch dvou dnů, co my jsme jeli, tak se okolo nás vystřídalo. Okupovali jsme i v průběhu cesty kupečka, který byly zrovna volný, takže sice nás paní průvodčí vždycky vyháněla do toho našeho, ale my jsme se nedali a dali jsme si klidu v oběd i v jiných kupečkách. Co mě překvapilo při nástupu do vagónu? Samovár v každém vagónu, který ze začátku rozpalovali dřívíčkama, no ale potom tam paní průvodčí vybírala odpadky a přitápěla tam hezky plastama, kterými jsme vyhazovali. Transsibirská magistrála asi stejně rychlá jako podsázavský Pacifik. Asi tak to bylo rychlý, no, podle mě 40 km v hodině, víc bych tomu nedával, no. Jsme po ujetí asi 6 hodinách, když jsem koukal na mapy CZ, jak jsme daleko a ujeli jsme asi 200 km, najeli míň, tak jsme si říkali, že to jako nikdy nemůžeme za ty 2 dny těch 17 km dojet, no. Pak jsme usli a on se rozjel a
už to šlo. Co je super na cestování vlakem v Transsibiřské magistrále je to, že vy nepřestupujete z vlaku do vlaku, ale váš vagon přestupuje vlastně z vlaku do vlaku. Takže jste furt na tom samém místě. Má to i své nevýhody, že se bojíte opustit ten vagon, aby ho vám náhodou nepřišíbrovali a neposlili vás někam jinam. Do Ulan-Ude byla celková cesta 2 dny, 2 noci. Bylo to celkem nekonečný, ale krátili jsme si čas vyhlížením z okýnka a pitím alkoholu. Když jsme přijeli do Ulan-Ude, tak nás překvapila ohromná zima. Ulan-Ude je taková díra na konci světa. Ostatně asi jako každá jiná zastávka na Transsibiřské magistrále. Je to krajské město oblasti. Je to taková ohromná ruská ostrava v ohromné zimě. Když jsme se šli kamkoliv podívat, tak jsme museli poměrně důkladně plánovat, kde se po cestě zastavíme a vždycky to byly takový 20-minutový přesuny mezi místama, kde jsme se mohli ohřát a dát si horký čaj, protože ta zima tam byla nesnesitelná. I přesto, že jsme měli všechno péřový na sobě dvakrát, tak to pořád nestačilo. Váša. Tak kterou ty vole? Vezmi si brokovnici nebo do kulovnice něco? Ty naše goráčové věci a péřové bundy jako na to vůbec nejsou připravený. A bylo vtipný pozorovat ty místňáky, kterým to bylo vlastně úplně jedno, že tam je kosa. Tam třeba místňák při čekání v koloně v autě, tak kouřil cígo, měl vytaženou holou ruku z okýnka a se takhle tam třeba 10 minut byl, kouřil a jako bez problémů si to dával. To samý holčina, která si tam datlovala SMSky na lavičce bez rukavic do telefonu. Zase my bychom vyndali ruku z rukavice a prostě vím, pár vteřin bychom ji měli a prostě nepoužitelnou a neměli se s ní žádný cít a určitě bychom si nic nenapsali. Jo. Takže je sranda pozorovat, jak ty místní lidi jsou na ty místní poměry jako nachystaný a my jako středoevropané vůbec. Datsan je označení pro buddhistické chrámy na území Ruska. A zrovna kolem Ulan-Ude jich je několik. Jsou nádherný, ten jeden z nich je možná největší. V podstatě tyhle ty chrámy, co jsme navštívili, bylo asi jediný krásný místo, co jsme na té Transsibiřské magistrále viděli. Asi po 3 dnech návštěvy Ulan-Ude jsme se potřebovali už přemístit z asi 600 km zpátky k Bajkalu, do vesničky Bajkalsk. Samozřejmě jsme zase lístky na magistrálu kupovali na poslední chvíli, takže na nás zůstala jenom 3. třída. A ten rozdíl mezi 2. a 3. třídou byl vidět na první pohled. 3. třída je prostě vagón plný jenom lidí. My jsme museli počkat nějaký 2 dny, než nám přijedou lidi z Čech, aby jsme mohli následně vyrazit do hor v okolí Mamaj. Tak jsme píchli prstem do mapy a vybrali jsme si, že pojedeme do vesnice Bajkalsk, tak Bajkalsk, tak to bude určitě hezký město, pěkný. Tak jsme dorazili do Bajkalsku a mimo to v Bajkalsku je lyžařské středisko, které vypadá celkem slušně, takže bychom si tam třeba na 2 dny zaližovali.
na sjezdovkách. Nicméně v letošním roce, když jsme tam my byli, tak tam strašně málo sněžilo a nebyl tam žádný sníh na sjezdovkách a středisko bylo zavřený. Údolí Mamaj je vyhlášený tím, že tam hodně sněží a místní Rusáci si tam postavili spoustu srubů, spoustu svých základen. A je to vyhlášený hlavně pro místní boháče, který tam jezdí na prašených sněžňákách a prohání se tam po místních kopcích. Těch základen je tam asi 50 a je to strašně těžký se tam sehnat ubytování. No, v současné době už asi nereálný, ale co nám se po bombardování mailama celého údolí všech ubytovacích kapacit se nám podařilo najít vlastně jedno ubytování u mladého páru, který se tam s tím začínali nebo začínají. A tak jsme tam vyrazili. Kopce v Mamaj jsou jak výškou, tak i charakterem hodně podobný Krkonoším. Ale je tady mnohem víc prudších svahů, takže vlastně není problém se poměrně rychle dostat na kopec nahoru, ale ty sjezdy jsou lepší, protože ty svahy mají pořádný sklon a líp to jede. Naše očekávání sněhových podmínek bylo samozřejmě velký, ale nenaplnilo se. Podle předpovědi mělo hodně sněžit, nakonec nesněžilo celý týden ani vločka, ale vůbec to nevadilo, protože v tom údolí jsme byli víceméně sami. Za celý týden jsme nikoho dalšího nepotkali. Viděli jsme někoho na protějším kopci, ale to bylo maximum a všechno to tam bylo jenom pro nás. A bylo tam tolik nerozježděného terénu, že to sněžení vůbec nevadilo. Co je na tohleto místě hodně zajímavé, je to, že zde sněží od října až do té doby, než zamrzne Bajkal. Od té doby, kdy Bajkal zamrzne, ta obrovská vodní plocha, což je největší zásobárna sladké vody na světě, když ta obrovská plocha zamrzne, tak tu chvíli sněhový dopravník přestane fungovat a už tam prostě nesněží. Co mě asi nejvíc chytlo za srdce, bylo, když jsme se vraceli z ježdění a potřebovali jsme se dostat na hřeben, aby jsme sjeli dolů a už začínalo zapadat slunce, my jsme vylezli na ten hřeben, západ slunce, výhled na ten Bajkal s kámošema, nádherný, super zážitky. Asi jediné, co nám chybělo, bylo to, že jsme se tam neměli kde vykoupat. Někdo chodil se vykoupat do potůčku, který tekl hned vedle nás. Nicméně jsme u místního guru, který založil tu komunitu
místních guidů a místních správců těch chalup, tak jsme se byli podívat a byli jsme se u něj vysaunovat, aby jsme se vykoupali. A musím říct, že některé ty chalupy jsou fakt krásné. Další zážitek, na který rád vzpomínám, je ještě oheň před srubem, který jsme si udělali poslední večer a opekli jsme si busty, dali jsme si poslední pivo a možná jsme se i těšili domů, ale bylo to dobrý. Pro mě bylo nejlepší asi ta cesta tím vlakem, kdy to fakt bylo jako zase něco jiného. Člověk vyzkouší, jaký to je cestovat jako několik dní vlakem a zjistí, že to je fakt jako dobrý. Aspoň pro mě to bylo fakt jako asi největší zážitek, ta jízda tím vlakem.